Pro zobrazení vozidel na jedné mapě obsahuje aplikace Kniha jízd funkci vozidla na mapě. Lze tedy zaškrtnout vybrané vozidla a pomocí ikony zobrazit tyto vozidla na mapě. V případě potřeby je možné přímo na této stránce přidat další vozidlo případně vozidlo opět vybrat. Máme zde také možnost nastavit interval obnovení informací, tak aby jsme mohli například sledovat mapu delší dobu, bez nutnosti aktualizovat okno prohlížeče. Můžeme si zde také mapu zvětšit dle své potřeby. A tlačítkem kolotela se můžeme vrátit na původní základní obrazovku.